Ahoj, vítejte u dnešního videa. Dnes vám ukážu, jak vyrobit tento jednoduchý obal na sluchátka. Budete potřebovat fix, nějakou svrchní a spodní látku, dále také řezák a pravítko, špendlíky, nějaký zip, samozřejmě s jezdcem, a lepící pásku. Lepící pásku použiju jako šablonu, a to tak, že ji položím na svrchní látku a přibližně 2 cm od kraje ji obkreslím kolem dokola. Takto jsem si vystřihla 2 svrchní látky, 2 kusy spodní látky, 2 ronary a na průměr kruhu jsem si také ustřihla zip. A nakonec jsem si ze starých džínů ustřihla poutko, které můžete, ale nemusíte použít. A teď budeme půlit kruhy, ale ne všechny. Napůlíme si 1 svrchní látku, 1 spodní látku a 1 ronar. A jde se na žehlení. Vyžehlíme všechny látky a plus ty svrchní látky nažehlíme na ronar podle odpovídající velikosti. Svrchní látky s ronarem potom obstřihneme dokola, aby nám nic nepřečnívalo. A tímto způsobem našijeme zip. Druhou půlku našijte tak, jak vidíte ve videu. Teďkom ze spodu zip takhle narovnáme a přišijeme, aby nám neodstával. A vrhneme se na našívání spodní látky. Tu opět našijte tak, jak vidíte ve videu. Nyní přišitou spodní látku překlopíme a po obvodu kruhu přišijeme. Poté opět vše obstřihneme, aby nám nic nepřečuhovalo. Stejně přišijte i druhou polovinu spodní látky. Pokud máte hotovo, vemte si druhý kus s ronarem a přišpendlete na něj spodní látku. Tento kus položte na podložku lícem nahoru a potom k němu přišpendlete tímhle způsobem poutko. Navrch položte líc na líc část se zipem. Potom všechno dohromady kolem dokola sešijte, ale nezapomeňte jezdec zipu posunout doprostřed. Dále také nezapomínejte více zapošívat, když přejíždíte zip. Vícekrát přejíždějte také, když jste v části s poutkem. Takhle by to mělo vypadat. Teďkom se vrhneme opět na obstřihávání, kdy obstřihneme nejenom látku, ale také zipy. Obstřihávejte to ale ne tak, abyste prostřihli i ten šev, který jsme právě udělali tím prošitím, ale tak, abyste to neprostřihli. Potom to všechno entlovým stehem kolem dokola prošijte. A jsme skoro hotoví, teď už jenom stačí to převrátit. Tada, a tady to máme. Myslím si, že se opravdu vyvedl. Na poutku jsem potom přidělala karabinu a nosím jej stále u sebe, buď to při tašce, anebo na poutku u kalhot. Teď už do něj stačí jenom dát sluchátka a můžeme vyrazit.
Tento obal je velice jednoduchý na ušití, čehož jste si snad všimli a myslím si, že ho zvládne skoro každý začátečník. Navíc si myslím, že je to ideální dárek pro milovníky hudby.